Takže čau lidi, vítám z prvního videa na našem kanále Buggy Smení. A dneska to video bude spočítat v tom, spočívat. A bude to video spočítat. Spočívat. Dneska to video bude spočívat v tom, že budeme se snažit ze 100 korun udělat co největší hodnotu, co nám půjde. My to můžeme prodělat nebo vydělat, znáte ten biznis a vrhneme se na to. Takže Francík vám zapomněl říct, že máme jenom hodinu na to prostě směňovat to kilo za nějaké věci, peníze, prostě to doublovat cokoliv, takže máme na to jenom 1 hodinu a přitom se budeme snažit to proměnit co nejvíckrát, že jo, v co největší hodnotu. Uvidíme, jestli proděláme nebo vyděláme a jdeme na to. Takže vlastně máme spoustu možností, co s tím kilem můžeme udělat. To můžeme rozměnit na 20 koruny a s tím potom nějak hospodařit dál, nebo za to kilo koupit nějakou věc jednu, se kterou potom budeme obchodovat. Takže to se teď rozhodneme a my jdeme teď vybrat peníze a dělat někomu radost. Vybrali jsme 2 kila a v podstatě všichni čumějí. Já ho jdu rozměnit tamhle. No. Takže už jsem rozměnil peníze na 86 korun, protože tady Mr. Oliver, kameraman, si koupil Milenu. Byla moc dobrá. Takže první investice byla Milena, která se nám odečetla z našeho budžetu a jsme teď v mínusu. Tak jdem. A máme na to jenom hodinu. Od teď jenom hodina. Kolik máme hodin? Hodinu. Tak odstartuj to. Takže 3, 2, 1. A běžíme. Musel jsem něco zeptat. Jak byl na TikToku? Budete jich lidi na TikToku, na YouTube, na Instagramu. Potřeba bych kluci, abyste si nám vyměnili tady 2 korun za cokoliv. Klidně kapesník, prostě úplně největší kravinu klidně. Klidně větší, klidně 5 korun, je to úplně jedno kam. Dám platební kartu. A třeba 87 korun. Cože? Ty vole. Tak díky moc, kam tady máte korun. Díky moc, kluci. Já jsem s vámi obchodoval a mějte se. Máme první úlovek. Z 2 korun jsme udělali 87,3 korun na dárkové kartě. Pečko. Tačíme video. Potřebuji směnit něco za 2 koruny. Abys mi něco? Tak mi říkal. Tak se nás vydělat. Jo? Jo, to máme zapít. Ukáž? Objev. A to je šílený zapalovač, kámo. Ty jsi chudák na zakouří, když jsem mu vzal zapalovač. Čau, můžu vás vyrušit? Ano. Prosím vás, my natáčíme takovou challenge. Za 10 korun potřebuji směnit něco, aby to bylo hmotného nebo něco. Jsem sebe nic nemám. Nemáte? Nemám. Jinak bych dal. Děkujeme, mějte se, čau. V tom ALCčku jsme prošli celý kolečko, našli jsme tam další adepty. Takže jdeme se vydat do ulic. Vyměňovat cokoliv, co bude vhod. Dobu vyměnit tuhle 10 korun za něco. Za cokoliv. Cokoliv, klidně kapesník. Můžeme zlatat to. Tak jo? Děkujeme moc. Hezký den. Ahoj. 20 korun. Takže já tady mám připravenou další 10 korun. Jdeme najít dalšího adepta. Teďka jsme přepočítali naše peníze, anebo prostě produkty, které máme. Jsme vyměňovat asi s 3-4 lidma přibližně a už máme nějaký profit. Jsme přibližně cca tak na 160-70 korunách. Kluci, můžu vás zastavit jenom. Jenom já jsem dostal košile. Třeba si máme tady tu 10 korun za něco vyměnit. To je tuška dobrá. Jo, máš to. Tak jo. Děkuji moc. Mějte se hezky, kluci. Taky. Jo. Čau. Máme další věc. Máme stavebnickou. Co s tím budeme dělat? To vůbec nevím, ale je to šílený. Můžu to zastavit? No. Máme challenge, musím tu 10 korun vyměnit za cokoliv, co bys měl u sebe. To je jedno. Cokoliv. Nemám nic. Ne? Tak nevadí, pohodě. Hezký den. Bohužel, jdeme hledat dál. Chudák klučina byl nějak ve stresu, takže jsem ho omlouvám takhle, ale jdeme zkoušet. 3. Prosím vás, mám tady 10 korun, potřeboval bych to vyměnit za cokoliv, co byste měli. Aha, víte jo. Je jedno co, cokoliv.
Ale tak na bagi smení. Bagi smení, jo. Jo, tak super, máme follow. V ulicích jsme toho moc našli. Přesouváme se zase k OCčku. A snad tam někdo přišel už konečně, aby jsme mohli vyměnit ty peníze. Teďkon jsme to přepočítali. Máme tady 92 korun dohromady v mý ruce. Tomu máme jednu tušku, jeden zapalovač a jednu kartičku na Chodov. Tam je nějakých 73 korun. 87 korun, takže za ně jsme v profitu celkem velkým. Mám tady takový 3 itemy. Okay. A chtěl bych se ti zeptat, jestli bys si se mnou za něco nevyměnil, nebo mi to někdo dal nějaký peníze. Mám tady zapalovač. Okay. Pak tady mám kartičku do Westfield Chodov, nebo na Černý most. Je v ní 87,3 korun, teď zdarma šepinko. A nebo tady mám stavebnickou tušku. Já vezmu tu tušku, aby mě někdo zatáhne. OK. Co i tebe, ty vole. Kámo. Já se hodí do školy, kámo, narýsovat. Díky moc, kámo. Takže teďka jsme tady našli absolutního bolera a vyměnil nám stavebnickou tušku za zámeček do fitka Form Factory. To jsou tady takový úkol. Když se vymění tyhle ty 3 věci, za to, že jiný je ten za peníze spolu. To nemůžu dát. To berem. A co chceš? Nevím. Dej mu zapalováč. Si bude určitě hodit, kam máš hezký hodinky. Díky moc, chlapi. Čus. To by tak, ty vole. No tak to je libový tohle. To je strach, tohle. Máme nové kondom, ty vole. Do baga. Mám tady dneska takový úkol. Potřeboval bych s vámi změnit tady ty 2 věci za něco. Nebo jakoukoliv z nich. Nemáte něco? Můžu ti dát něco tam. Mám tady krásnou kartičku, chceš? OK, tak dám ti za to kondom. OK. Jsi v pohodě? Využiješ ho? Jo. Ale není propíchaj, fakt není tam. Jako bomba. Musíš ho použít. Využiju to, doma. OK, super. Tak díky, mějte se kluci. Ale mám tady kartičku, já jsem to hodí asi víc koga. Já jsem to potřebovali vyměnit za nějaký item, 120 kolik, co bude to někdo. Je to jedno, co to je? Já nevím, já jsem živý. Jako mám tady jako tušku a to asi se 87 korun mě. Ale nevím, že je tušku. Tušku, jako takovou tušku. Jo, tak jo. Dík. Mějte se. Máme zase tušku. Klasicky. Teďka chodíme po Černáku a teďka jsme momentálně chvíli zjistili, že nám právě vypršel čas. To znamená, že jdeme přepočítat naše finance a itemy a pak se hned to zveme. Jo. Takže vlastně po našem přepočítávání jsme zjistili, že máme 80 korun. Form Factory zámek, one man show, kartičku a tušku na psaní. Absolutně šílený. Jako chtěli jsme zkusit ještě vyměnit, ten zámek se hodí, celkem dobře jsme se nechali. Tu kartičku a tu tušku, tak jsme to chtěli ještě zkusit za něco vyměnit, bohužel nám vypršel čas, takže uvidíme třeba příště. Tím bych asi tohle video ukončil a dejte nám like, odběr a uvidíme se u dalšího videa.